Naposledy v tomto roce zdravím všechny urbexery. Dnes se podíváme do krajiny Břidlice. Nacházíme se na území, kde se nachází velké ložisko Břidlice, které se využívalo nejen na těžbu a zpracování střešních tašek. Historické údaje o počátku těžby a zpracování štípatelných břidlic na ložisku nejsou známy. Počátky dolování lze však datovat přibližně do poloviny 19. století, kam spadají počátky těžby břidlic v celé oblasti tohoto kulmu. Těžba břidlice na této lokalitě probíhala s přestávkami až do roku 1945. Po druhé světové válce byla s odsunem původního německého obyvatelstva těžba na ložisku téměř přerušena a k jejímu většímu obnovení došlo až v letech 1990 až 1992. Těžba zde však netrvala dlouho a brzy opět zanikla. V současnosti jsou v této lokalitě známé dvě aktivní těžební místa a velké množství opuštěných štol a dolů. Doufám, že se vám video líbilo a uvidíme se na dalším putování po stopách ztraceného času.